Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jane Laur a vy vítejte u dalšího videa. Jak už jste si mohli všimnout, mám červený vlasy a stalo se to tak, že jsem se chtěla obarvit na blond, ale nechytlo to vůbec tak, jak mělo. Takže jsem to musela něčím přibít, no a zde do popřání nebo tip byla červená, takže tam mám červenou. Tohleto video jsem natáčela vlastně dva víkendy a jsou tam záběry a z toho, jak děláme halloweenské věci a výzdobu a dýně a tak. Takže doufám, že se vám tohleto bude líbit a asi se pojďte podívat, co jsme teda dělali. Pro jiný zvířata ty domečky. Tady ten jsem postavil, když jsme byli ucházet. Tenhle jsem postavila. A tenhle jsem postavila. Ten se ti moc poved. Natáčeno nikde jinde. Že ještě se mi ptali, jestli mám ráda ještě Lollipopskáju. Jo, to myslíš, že jsme natáčeli ten livestream na tom Instagramu? Jo, já jsem myslela, že tady budou ty houby. Tak pustíme radši sledujícím to video, jak jsme dělali dýně. Tak jo. A druhou? Tuhle mám, no. A tuhle. Nějakou stojací ještě na parťáka k ní. Tuhle? A co tuhle? Vy se dohodněte vy. Kterou budeš ty dlabat, Eliško? Dobře, tak táta si najde jinou. Táta si najde jinou, no. Tak ty budeš dlabat ty, jo? Jo. Dobře. Tak nik si najde. Prostě mám tohle. Ale je teda tvůj stvůj taková křivá, ale to nejde to. Tady máte ty nástroje. Právě se jdou pustit do dlabání dýní. Když nám tady Luce je po strachu ulice. Koňu, děkuju. Za co? Za tu dýně, že jsi tam měla to svíčko. Zaber. Jaký to je? No, co jsi myslela? Že bude měkká. To dýně fakt nejsou, to je makačka. Zaber, zaber. Pojď, šikulko. Jo, takhle. No jo, už si nabrala, viď? Jo. Z to žící, možná ti to prolíp žící. Jo. Jde to? No jde? Hoď to tady na pytel. Tak co, baví tě to? Jo. Dělám to skvěle trošku. Snažíme se, viď? Já tady pozbírám takhle do kolečka. Použij víc ruku. Bez na tu druhou ještě dneska? Jo.
To je hezký. Mám to víceméně, to vypadá jako v obličeji. Ale... jsou to ty netopíři, tady je hvězdička a tady je další netopír. Ale ještě by to tam něco chtělo přidat. Jo, srdíčko, jsem říkala. Srdíčko na dýni. No. Dýně má být strašidelná. A ta tady dělá hodně strašidelnou. Tady je takový frajer, že to řeže i potně. Wow. Dobrý. Živá. Teda. Co na ní říkáš? Povedla se tátovi? Jo. Necháme je takhle? Mhm. A necháme zase to. Jo. A my se teďkon přišli na to, že vyšla nová písnička. A tohle teda už ne, to jsme hledali předtím. To je klip od Káji s Bambuláčkem, písnička Kakadu. A tam už si Eliška zahrála, ale to už asi většina z vás ví. Ale teďkon vyšla další písnička, kde Eliška je. A to není od Káji už. Ale je to písnička od... od Šepérku. Ano. A písnička se jmenuje tamhle, Bratře Kubo. Takže kdybyste chtěl někdo vidět Elišku v klipu, tak si najďte na Čiperky a na Bratře Kubo. A tam je tahle ta Čiperka mrňavá. Koukejte. No, je tady Beruška. A to jsem bohužel nemůžu dát celý, takže se klidně mrkněte na jejich YouTube. Utíkej do té vany. Nazdar. Takže bych vám chtěla ukázat tuhle tu nádhernou dýni, která nám právě přišla. A za prvý je to takhle samo o sobě nádherný. Za druhý je to plný těch nejkrásnějších věcí a to produktu do koupele od Lush. Jelikož se od jistý doby s Eliškou musím dělit o tyhle ty skvosty, které nám chodí, protože s Lushem už nějaký 3 roky spolupracuju. Tak se musíme pokochat takhle zvlášť a já tady musím jeden produkt si vypůjčit, abych z toho taky něco měla, protože až jí to ukážu, kdybyste cítili, jak to voní, tak už z toho nic neuvidím. Takže jsou tam takhle 3 produkty, je tam ta kočička, je tady tahle ta bomba a je tady tahle ta dýně, je to nádherný a nádherně to voní. Go. Je, oni jsou jak živý, viď? Tady máš pavouka, tahej! To asi by se tam měli vyndávat a nejdřív to rozendat. Tak, ono to bylo trošku delší, než jsem si myslela. A myslím si, že to vidí z denda. Tak ho klepne. A to máme tady takhle set věciček. To tady máme hranický ubrousky. Tady na jednou hubky máme oči. Tady máme kelímky k těm ubrouskům. A ještě tady máme takovýhle ruce lízátkový. No a děláme dobrý strašidelný jídlo a tak. Takže tak asi o našem Halloweenu. Tak jo. To by bylo z tohohle videa úplně všechno. My se s váma loučíme. Mějte se krásně. Nezapomeňte dát like nebo odběr a u dalšího videa. Ahoj.